Ahoj, já jsem Papek a vítám vás u druhého dílu takového mého fotopovídání o hře Stalker, které jsem se měl možnost zúčastnit. Pokud jste neviděli první díl, doporučuji se na to podívat nejdřív, protože v něm vykládám nějaký základy, co to je LARP, co to je Airsoft, co to je Stalker a tak dále a tak dále. A určitě bude lepší, když to budete mít postupně. V tomhle díle bych se chtěl zaměřit na to, co bylo tak nějak kolem tábora nováčků a jedna z nejdůležitějších věcí tam byla asi nemocnice. Nemocnice, potom si chci ještě popovídat něco o zombení a snad stihnu něco říct třeba i o novinách, protože noviny byly důležitou součástí hry, aspoň teda pro mě, a určitě se chci o nich zmínit. Takže asi pojďme na to. Tady hnedka ze začátku dám nějaký print screen zase ze stránek pořadatelů stalker.faze.5cz, doporučuji se tam podívat, pokud vás Stalker zaujal, najdete tam strašně moc zajímavých informací a já jsem tady vypíchl soubojový systém. Pokud se někdo zajímal, tak tady to máte popsaný. V zásadě jde o to, že pokud dostanete kuličkou, tak jste zraněni jednu ránu a hrajete takový zranění pro to, kam vás ta kulička trefila. Jo? Pokud vás trefí víc kuliček, v přidávce se to počítá každá za jeden zásah, tak práte na zem, hrajete umírajícího, posléze mrtvého. Někdy sejmuli banditi, tak mi tam fakt mě tak překvapili, že jsem byl tak v šoku, že jsem jenom stál, čuměl jsem na mě a oni čuměli zase na mě, protože nechápali, jako proč nehraju pád, nehraju úmrtí. No, byla to taková zajímavá situace. Tak, ale při zranění musí být postava hráče do 5 minut ošetřená, jak umírá. To tady chci zdůraznit. Zranění končetin si může postava ošetřit sama, pokud má kvalifikaci polního medika, jinak musí být ošetřená jiným hráčem, který má kvalifikaci medika. Pokud je raněn do nohy nebo do hrudí, může být přenesen, pokud je do horních končetin, může být pouze odveden. A co je důležitý, pokud je to zranění obvázané, tak je pořád ale hráč zraněný, a to úplné vyléčení je provedeno až v nemocnici u polního chirurga. A tím se dostávám k nemocnici. Nemocnice, velice zajímavé místo, děli se tam všelijaký věci, myslím si, že o polovině ani nevím a o tom, co vím, tak tomu sotva věřím. Takže pojďme se na to podívat. Nemocnice byla situována takhle nějak uprostřed tábora, na takovém kopečku, proto se tam scházelo docela dost lidí, protože vždycky tam někdo bylo na všechny strany vidět a když už byli někde banditi, tak většinou byli u nemocnice. Byly vždycky zábava. Nemocnice byla vytvořena takovým velkým stanem. Tady nějaký ještě další fotky. Kolem toho stanu poposedávali, pocházeli různě stalkři a říkám, pokaždý, když se člověk nudil, tak se zašel podívat do nemocnice, co se tam děje a ono se většinou něco dělo. Minimálně tam někoho operovali, to byla vždycky strašná sranda. Tak, takhle nějaký rychlé fotky vnitřku. Tady jsou připravené nějaké orgány na transplantaci. Vidíte, že chirurgové a sestřičky používali sofistikované nástroje, takže rozhodně nebyl strach tam jít a nechat se ošetřit. Doktor při odpočinku, vidíte, pohodová, veselá nátura. A tady mám nějakou fotku. Divočáci dostali za úkol vykopat schody k nemocnici, aby se zranění snáze dostali v plné dřině. A tady už máme prvního zraněného. Nevím, ten Stalker s kloboukem, to je nováček, ty další takhle zezadu nevím. Vidíte, táhnou prostředního zraněného do nemocnice. Doktoři a sestřičky se krásně opalovali takhle, pohodička. Když spatřili zraněného, tak na nic nečekali a pokračovali v opalování dál. Pouze se tak jako povotočili, co se to děje. Zraněný byl přivlečen k ním, takhle mu stříkala, myslím, ze stehna tepené krvácení z něho valilo. Ani to doktory nějak jako nenabudilo k nějaké aktivitě. Pouze poslali sestřičku, ať se podívá, co se jako děje. Sestřička oznámila, že Stalker má tepené krvácení, načož doktor odvětil, a kolik má peněz. Zraněný naříkal, nadával, ale s doktorem to neoblomilo a pořád se ptal na peníze. Tady aspoň vidíte, jak to zdravotnictví fungovalo. První, co doktora zajímalo, kolik máte peněz a
Pak se to nějak teprve řešilo. Takže tady, myslím, že má sestřička v ruce penízky, v druhé ruce cigárko, vidíte klídeček, pohodka. Doktoři byli spíš takovýho jako drsnějšího rázu. Tak. Platba probíhá, doktoři jsou stále v klidu, stále jako odpočívají a čekají na to, jestli Stalker sežene nějaký prachy nebo nesežene a podle toho s ním bude nakládáno. Tak, tady vidíte další stalkery na nějaký odpočinkový seanci, nebo to byla nějaká přestřelka? Tohle asi spíš vypadá, že už probíhala nějaká přestřelka s banditama. Naproti nemocnici totiž byly takové budovy, ve kterých sídlili mechanici a zpoza těch budov velice rádi přicházeli banditi, takže tam probíhaly takové delší přestřelky přes to volné prostranství. Tak, tady opravdu jako netuším, co se děje. Vypadá to na porod, ale mám pocit, že na tom lůžku leží stalker, takže nevím, no. Ty fotky jsem nefotil já, takže netuším a docela by mě zajímalo, co se děje, ale vzhledem k tomu, že v nemocnici se mohlo stát víceméně cokoliv, klidně z vás tam udělali rybu, tak radši se ani neptám. Minulý rok jsem to třeba zažil, že přišel stalker, že ho trefili do oka, tak mu oko bylo vyoperováno, hadičkou mu ho připevnili a to oko umístili do skleničky s nějakým roztokem. Hadičkou to propojili z nervy v hlavě a stalker dostal takový nějaký šátek přes oči a musel se dívat tou skleničkou, kterou nesl před sebe a natáčeli různě do stran. Strašná prča, ale pokud se to stane vám už, to tak asi srandovní není. Tak, no minule to bylo takový celkově, minule byla nemocnice asi nějaká drsná. Minule jsem zažil situaci, kdy tady asi implantují nějaký věci stalkerovi do břicha pomocí lepící pásky. Pomocí lepící pásky zvládnete cokoliv, jak vidíte, i chirurgickou práci. Minulý rok jsem šel po cestičce a najednou se proti mě vyřítilo nějaký auto. Herní auto teda. Rvalo to jak blázen, do zatáčky vlítlo po 2 kolech, hrnuli to k nemocnici. A z auta se jenom ozývá: kamarádi, nebuďte svině, radši mi zastřelte, nevozte mě do nemocnice. No, kamarádi asi byli svině, do nemocnice ho odvezli, jak to dopadlo, to už nevím, to už jsem bohužel nezachytil. Ale tady to na těch fotkách také vypadá zajímavě. Tady stalker asi má postřelenou ruku, takže doktor aplikoval obvaz. Vypadá to, že mu zavázali obě 2 ruce, takže stalker asi pár dní nepoužíval ani 1 ruku. Zajímalo mě, jak potom dál v té zóně fungoval. Jestli to slyší, tak ať napiše do komentářů, co to mělo znamenat, co se mu stalo a jak dopadlo. Někdy to je opravdu prča. A tohle by mě zajímalo jako opravdu. Jo. Vidíte tady krásně monitor tepu. Poslední pomazání asi na dálku s knězem. Nevím, co to má znamenat. Samozřejmě kola vyléčí všechno. Kudy teče, tudy léčí. A nevím proč, ale z nějakého důvodu se doktoři rozhodli udělat z tohoto stalkera morskou panu. Opravdu mě zajímalo, co se stalo, co je k tomu vedlo, jestli přišel o nohy, nebo jaký měl důvod. Každopádně operace se podařila, morská pana v plné kráse připravena k převozu a transportu do svého přirozeného prostředí. Vidíte, byla tato morská pana průběžně zavlažována, nic nebylo ponecháno náhodě. První pokus asi proběhl u Židů do bazénku, to se asi nesetkalo s pochopením, protože morská pana pokračovala dál, až skončila v našem Jantarovém jezírku a evidentně se jí to strašně líbilo. Jako fakt netuším, tohle jsem bohužel osobně neviděl, vidím to až na fotkách. A fakt by mě zajímalo, o co šlo. Takže jestli někdo víte, ideálně tady samotná morská pana, tak napište a aspoň se pobavíme všichni. No, jako tohle je nádhera, takový jako ladné pózy. Tady jsem našel nějakou fotku drsného pózování stalkerů, zástupců monolitu před nemocnicí. Takže, jak říkám, před nemocnicí bylo vždycky veselo. Jo, minimálně jsem tam jednou byl se podívat a odcházím a za mnou vstoupil stalker, který chtěl zaplatit za ošetření svého kamaráda. Nic mu nebylo, jenom chtěl zaplatit. A jak odcházím, tak slyším: hele, když už seš tady, uděláme preventivní vyšetření. No a byl jsem asi 10 metrů od stanu, když začalo první řvaní, takže
Jestli preventivní vyšetření znamenalo, že mu uřízli nohu, nebo nevím. Nevím, budu se jenom asi dohadovat, co se tam doopravdy dělo. Co bylo zajímavé, tak nemocnice byla třeba přepadena bandity. Banditi ji vyrabovali. Potom dokonce nějak nemocnice přišla i o doktory. Jeden doktor snad byl napadený vlkodavem, druhý doktor snad se ztratil, takže ze 3 doktorů tam zůstal jediný. Do toho jim banditi vyrabovali zásoby, takže situace v nemocnici, teď já vodotrysk, situace v nemocnici nebyla opravdu jako růžová. Dokonce jsem se přifařil k tomu, kdy hledali nějaký ozbrojený doprovod, který by došel pro zásoby, který měli dorazit. Takže jsem doufal, že vydělám nějak snadno prachy a ještě pomůžu nemocnici, což se vždycky hodí, mít u nich lepší oko. Bohužel v okamžiku, kdy konvoj měl dorazit, tak dorazil blowout, všechny zásoby spálil a musel vyrazit konvoj nový. Ten nebyl bohužel ale přesně znám čas, kdy dorazí, takže já jsem mezi tím vyrazil na chviličku do zóny a když jsem se vrátil, tak ta předávka už proběhla. A co jsem se dozvěděl, tak ten konvoj nikdo ani nenapadl, takže by to byly opravdu snadno vydělané peníze. Bohužel, no, ne vždy se podaří, ale co se dá dělat, no. Tak. Další téma, o kterém chci asi mluvit, jsou zombíci a mrtvolení. Jak jsem mluvil minule, pokud vás někdo zabil, někdo něco, nebo jste se zabili i sami, taky to nebyl jako ojedinělý případ, tak jediný, co měli jste na výběr 2 možnosti. Buď jste šli na mrtvoliště, nebo tam jste museli tak jako tak, ale na mrtvoliště jste mohli rozhodnout, jestli strávíte 4 hodiny v té temné díře a budete se tam nudit, anebo zpříjemníte hru ostatním hráčům a půjdete 2 hodiny hrát zombie. Zombie je bývalý stalker, kterému něco vymylo mozek a on teďka touží po mozcích ostatních, takže se plácá na místě svého úmrtí, případně někam, kam ho poslali organizátoři. Tam tak nějak jako prochází, mručí, mává rukama, pokud má zbraň, může nemířeně střílet a čeká na nějaké příchozí živé maso. Tady třeba vidíte, vtáhnou předpokládám tohodle do nemocnice a na zemi už leží zneškodněná zombie. Pokud jste sestřelili zombie, to znamená, že jste do ní nasázeli 3 rány, případně jste mohli rovnou umlátit nějakou chladnou zbraní, měli tam kluci různý sekery, palice, tyče a tak dále, tak bylo důležitý zombie uříznout hlavu, protože pokud jste jí tu hlavu neuřízli, ona do minuty vstala a šla znova po vás. Takhle, když jste jí uřízli hlavu, tak vstala až po 5 minutách a šla po vás. Takže zombie byla velice jako odolná, ale těch 5 minut většinou stačilo na to, abyste ji obrali o všechny peníze a o všechny dluh, co měla u sebe a nějak jako bezpečně zdrhli. Tady vidíte, má být asi zamilovaný pohled, já nevím, zamilovanou zombie, tak tohle mě vždycky jako trochu vyděsí tady tohle, ale i takový je život. Takhle vypadalo v reálu zombení. Jo? Seděli jste prostě někde v lese, kecali jste, protože organizátoři neposlali 1 zombie vždycky na místo, většinou vás tam bylo víc, podle toho, jak lidi umírali. Takže jste si sedli, čekali jste, kecali jste a v okamžiku, kdy jste uslyšeli nějakýho stalkera, tak jste vstali, začali jste mručet, šli jste po něm. Záleželo, kolik bylo stalkerů, jak byli naladění, někdy utekli, někdy se do vás spustili, vyřídili vás, obrali a šli zase si svou cestou. Jo. Oblíbená taktika třeba nováčků byla obcházet kolem zombie tak dlouho, dokud ti nedošly náboje a pak je umlátit tyčí. Jo. Takže taky se to dalo. Takže takhle jsem čekal z několika nováčky na zombení. Myslím si, že za ty 2 hodiny, co jsme tady seděli, nepřišel nikdo. Tady nás takhle umístili někam divně, tady po pravé straně ten Lacův oltář. Takže tam snad jako za ty 2 hodiny nepřišel nikdo a v okamžiku, kdy to zombení mělo skončit, že nám zbývalo asi 15 minut do konce zombení a mohli jsme se vrátit do hry, tak nastal blowout a místo toho jsme teda šli na 2 hodiny zase na mrtvoliště. To bylo takový trošičku nepříjemný. Tak, tady vidíte další shromáždiště zombí. Tady jsme čekali 1 čas dokonce v 5. Pak přišel ještě 1, takže já 3 a ještě nakonec 1. Myslím, že z monolitáku přišel 1. Takže 5 zombí na jednom místě, pěkně jsme diskutovali, hodně nám to uteklo. Myslím, že tady zrovna jsme probírali, jak je dobrá hra Factoria. Takže pokud někdo hrajete, mohli jste si přijít za zombit a pokecat o hrách. Takhle to vypadá, když zombie trefí stalker.
Ale tady to je moje ruka, to je ještě v pohodě. Tady kolega zombie, ten to schytal trošičku hůř. Myslím si, že to byli zrovna mechanici. Mechanici kolem nás procházeli. A bylo to v takovým tom lesíčku, kdy jsou tam jenom ty suchý smrčky. Spousta větviček, žádný listí. On fakt jako byl v 20 metrů od nás. Rval to do nás útočnou puškou. Napřímo, ale prostě ty větvičky, všechny kuličky se odrazily. Já jsem tomu fakt nevěřil. Já jsem šel proti němu na 20 metrů a ušel jsem fakt asi 15 metrů, než mě poprvé trefil. Jo? Jako, člověk by řekl blbej suchý strom, ale ten suchý strom nepustil jednu jedinou kuličku. Což v praxi pro nás znamenalo, že jako zombie po něm jít musíte, tak jsme museli jít. A on se začal trefovat až na 5 metrů. No. Takže na 5 metrů trošičku to bolí. Tak, tady trošičku rozmazaný, protože jsem spěchal. Jsme udělali, jak nás tam čekalo 5 zombí, tak jsme kecali a najednou jsme si jako všimli, že k nám jde jako osamocený stalker. A osamocený stalker šel dost potichu, takže se k nám dostal hodně blízko. A my jsme si ho všimli hodně pozdě. No, takže v okamžiku, když jsme si ho všimli, tak byl asi, 10 metrů od nás. A v ten moment jsme začali teda mručet. On si asi myslel, že když nemručíme, tak jsme obyčejný stalkři, šel k nám a v okamžiku, když jsme začali mručet a došlo mu, že jsme zombie, tak se otočil na patě, začal strašně zdrhat a strašně nadával, že jsme kreténi, že máme mručet mnohem dřív. Bohužel pro něj měl smůlu i v další moment, protože jak zombie střílí od pasu, tak tady jeden z monolitáků od pasu vystřelil a náhodně asi na 30 metrů ho fakt trefil. Úplná náhoda, ale chudák to dostal dozad, tady se takhle složil. A zraněnej čekal na nás. Jo? Měl těch 5 minut, aby ho někdo ošetřil, jinak by umřel. Bohužel tam byl sám a blížilo se k němu takhle 5 zombí, tak si moc šanci nedával. Takže takhle jsme ho pomalu obkličovali a v okamžiku, když jsme byli takhle u něj, tak si prostřel hlavu. Než se nechat sežrat, tak radši spáchal sebevraždu. Potom jsme ho teda ještě takhle jako okousali trošičku. Bohužel, no, měl smůlu, že jsme se zrovna zakecali a přiblížil se k nám docela na blízko, no. Nedá se nic dělat. Tímto se mu omlouvám. Tak, další věc, o který bych chtěl v tomhle videu mluvit, jsou noviny. Noviny vycházely v zóně asi vždycky, co jsem slyšel, ale tento rok novinář se věnoval své práci na plný úvazek. Minulý rok jako napůl hrál a napůl psal noviny. Tento rok jenom psal noviny a musím říct, že se to na té kvalitě novin jako opravdu hodně podepsalo, protože vycházely každý den, byly 2 až 3 stránkový a fakt narvaný zajímavými informacemi. Takže tudíž on měl čas chodit a ptát se všech. Nabízel odměnu. Když mu řeknete něco zajímavého, dostali jste 100, 2, když donesete fotku nějakého zajímavého mutanta, dostanete nějaký peníze. Takže ty noviny fakt byly dobrý a byla po nich velká scháňka. Byly zadarmo na baru a obsahovaly opravdu jako důležité informace. Aspoň pro mě to bylo takový, jak to říct, no. Kdybych četl noviny včas, tak jsem si vydělal docela slušný balík, protože vyrazil jsem třeba do zóny a za celý 2 roky, co jsem tam byl, jeden ten rok půlku, druhý celý, tak jsem nenašel jediný artefakt. Až teď jsem jeden den vyrazil a na pařezu ležela taková obrovská hvězdice. Jo, taková ta mořská hvězdice. Teď já na to koukám. Říkám, v životě jsem o tom neslyšel, že by takovýhle artefakt něco. Teď šáhněte na to, nešáhněte na to, že jo. Je to jedovatý, je to radioaktivní, zabije vás to, nezabije vás to. Takže taková trošku nejistota. No a než jsem se rozmyslel, tak najednou vidím, hrne to ke mně 10 nováčků a že je honí knihovník. No tak co jsem měl dělat, že jo? V rychlosti jsem to teda zaházel rychle listím a ještě jsem tak jako postavil před to, aby oni to přeze mě neviděli. No a protože opravdu honil knihovník, nekecali, tak jsem se přidal k ním a zdrhali jsme. Knihovník nás zahnal až do tábora a pak teprve dal pokoj, což bylo, já nevím, kilák. No, kilák opravdu jako jsme metelili jak blázni. No, když už jsem byl teda v táboře, tak si říkám, dobře, zeptám se někoho, jestli náhodou neví, co to je za artefakt, jestli je bezpečný. Tak jsem našel za vědcama, logicky první krok. Vědci řekli, že o tom v životě neslyšeli a když o tom neslyšeli, tak to pravděpodobně bude nebezpečný. Ať si od nich vemu za 15 bednu.
No, 1500 jsem neměl, tak jsem říkal, no tak na to asi šáhnu a buď umřu nebo neumřu. Tak věci si poklepali na čelo, bohužel mě ale jinak pomoct asi nemohli. Vyrazil jsem na bar, barman tvrdil, že to je naprosto bezpečný a že na to šáhnout můžu. Ale barman jako je taky docela liška počítá, protože mám pocit, že někdo tam přinesl kdysi, aspoň se to vykládá, já samozřejmě jsem u toho nebyl, a zvolně se toho nakecá hodně, ale prý někdo donesl snad nějaký artefakt za 20 000. Barman se tak na něj podíval a nabídl mu za to 800. Stalker byl takovej neskušený, tak to vzal, přišlo mu, že udělal dobrý obchod. A do dneška se teda o něm zrovně povídá, no, že takový artefakt za 20 000 prodal za necelou 1000. Takže barmanovi taky můžete věřit a nemusíte. No, řekl jsem si, že to teda zkusím, peníze na bednu nemám, půjdu to teda prubnout. No a vyrazil jsem vesele do zóny. Ušel jsem asi ani 100 metrů a narazil jsem na dva bandity, co si zrovna chtěli udělat přestávku, dát si cigárko, takže byli někde zalezli za stromem a já jsem na ně víceméně vlítnul, takže mě rozstřelili na kaši. To bylo to, jak jsem vykládal, že jsem zůstal stát. A byl jsem tak nasranej, že prostě valím pro ten artefakt, který mě čeká zase jako mrtvoliště. No, takže tím, jak jsem blbě zahrál smrt, tak jsem je asi nějak popudil, tak mě sebrali i bouchačku. Takže místo artefaktu jsem ještě přišel o bouchačku. To bylo docela jako zajímavá situace. Takže jsem rychle valil na to zombení. A co nejrychleji jsem se snažil jako zpátky dostat do hry. No, takže 2 hodiny na zombení, to bylo si tady s klukama. S těma dvouma, to byly ty 2 hodiny, kdy jsem s něma. A když už to vypadalo, že bude teda konec, tomu mimo zombení můžu vyrazit, tak nastal blowout. A když jsem tam samozřejmě vrátil, tak artefakt byl pryč. Bohužel, no. Takže našel jsem jeden jediný artefakt a kdybych si to v novinách přečet, protože přijdu potom na bar a v novinách bylo napsáno, v zóně se vyskytuje artefakt, hvězdice, je bezpečný, můžete na něj v klidu šahat, barman vám za něj nabíjí 1000. Já bych se tak naliskal, kdybych to věděl, kdybych ty noviny četl dřív, tak jsem měl svůj první artefakt. Takhle, bohužel. Nedá se nic dělat, no. Ještě se vrátím k těm zombijím. Tady byla třeba taky docela sranda s tím mručením. To jsem se jednou nachytal taky sám. Já jsem někde v noci se plížil do zóny. Myslím, že to byl asi 2. večer. A někde na křižovatce, kde většinou zombie postávali, jsem viděl nějaký pohyb. Tak jsem se začal strašně pomalinku plížit tou tmou. Ani jsem nevydal hlásku. Až jsem se doplížil po půl hodině na tu křižovatku a zjistil jsem, tam vůbec nikdo není. No, takže když už jsem tam jako teda byl, tak jsem si řekl, že se jako odpočinu, tak jsem se natáhl. A v ten moment najednou po cestičce přišli 2 stalkři. Myslím, že to byl stalker a stalkerka. A sedli si do trávy a začali si povídat. A teď jsem jako, říkám do prčic, jako vypadají, že to jsou asi zombie. Přišli jako na zombení. Ale oni nemručejí, dokud někoho neuvidějí. A tím, jak já jsem tam byl jako na téňačku schovaný v nějakým tom roští, pár metrů od nich, v té tmě úplný, tak mě neviděli, tudíž nemohli začít mručit, jo. Tudíž jsem nemohl začít střílet, nebo mohl jsem zastřelit samozřejmě i stalkery, ale to jako, já jsem takový hodnej, takže ne. No, takže mě jako nezbylo nic jiného, než asi po 10 minutách, když jsem neviděl fakt jako co mám dělat, tak jsem jako do té naprosté tmy, toho ticha, jako jenom pronesl, pardon, vy jste zombie? Ty takhle nadskočili. No a začali mručet, tak jsem to do nich z pár metrů nasypal v plynovky, pobral jsem je, měli tech, to bylo super, vypadla z nich nějaká základní deska do počítače, za kterou jsem si pak udělal upgrade na detektor, ale jako těch 10 minut jako přemýšlení, jak tuhle situaci vyřešit jako co nejlépe. V okamžiku, kdy se jako ozvu, tak a oni to budou zombie, tak jim začnou střílet. Nejde bože, kdyby to byli banditi. No, bylo to opravdu zajímavý. Takže tím jsem trošku odbočil od novin. Docela by mě, tady vidíte, barmana skolil infarkt. Je to první po 10 letech opustil bar. Nebo opustil. Bar naopak neopustil, na to si smrťák sadil a prohrál. Bar naopak neopustil, ale zavřel. Po 10 letech zavřel poprvé na pár hodin bar. Další velice zajímavá zpráva je tak s tím krtkem, jak motorovou pilou řezal vránám nohy a přibíjeli tam ke stolu za křídla. Takže o tom se pokusím zjistit něco víc. Třeba mě někdo z organizátorů řekne, jak přesně to bylo. Kdo koho podrazil, jak ta zásilka dopadla. A nebo pokud to víte, napište to do komentářů, to mě taky jako zajímá. No, finanční kontrola monolity na mizině, taky velice zajímavý. Tady se mně strašně líbila zpráva, že Laco se dosud nevyjádřil na svůj nový oltář.
Takže Laco se nejen odmítl vyjádřit, ale dokonce zahnal redaktora na strom. Tak je docela sranda. A hodně se měly byla situace, já jsem o ní bohužel taky nebyl, jenom jsem o ní slyšel, že když přijeli banditi na bar autem, tak potom, když se vrátili z baru, občerstvili se a vrátili se zpátky do auta, tak zjistili, že jim v autě sedí upír. A Jesus, což byl jako asi nějaký vedoucí, vyvolený bandita, tak ho mocným hlasem požádal, to si z mě děláš prdel, kde můžeš jít jinam. A upír jako se zastyděl a odešel. Takže tím se Jesus asi stal vyvoleným, protože ho i takový hovadé, jako je upír, začali poslouchat. Velice zajímavé. Co se mně líbilo, tady další článek o tom, jak nemocnice byla přepadena, o tom, jak hrdina židovka během přestřelky na 3krát udělala lívance. To my hladový stolci máme rádi, že jo. Dokonce jsme tady měli i nějakou poezii, předpověď počasí a dokonce a na trošku vážnější notu obsahovaly noviny i popis nějakých reálných skutečností, které se staly ohledně Černobylu. Takže člověk se nejen pobavil, ale trošičku i vzdělal. Tak další věc, kterou jsem díky novinám zase prošvihnul, je tady někde uvedeno, že kde pak to tady je? Tady. VML nabízí odměnu za přenešení nových statických detektorů radiace. Malé černé krabičky různě v zóně. Stačí se jen sehnout a získáte 100 zarnadů. Já jsem šel po zóně a vidím na pařezu taková černá krabička. Říkám si, simulátor radiace. Takže jsem pomalu s detektorem v ruce přistoupil k té krabičce a nic. Tak jsem říkal, tak mi asi nefunguje detektor. Takže jsem šel zpátky do tábora, našel jsem prvního orga a vysvětlil jsem mu, že mi nefunguje detektor. On si nechal vysvětlit, proč si to myslím, a když jsem mu krabičku popsal, tak mi oznámil, že můj detektor funguje a odešel. Víc mi neřekl. Takže až večer jsem si zase přečetl v novinách, že jsem přišel o další 100. Takže tím, kdybych četl noviny, tak jsem si vydělal 1100 zaručeně. A to bylo asi dneska v druhém díle vše, co jsem chtěl říct, už zase kecám 25 minut. Takže projeli jsme nemocnici, projeli jsme nějaký zombíky, tohle se mi fakt líbí, geniální nápad. Projeli jsme zombíky, projeli jsme nemocnici, projeli jsme nějaký info v novinách a myslím, že příště se zkusím vrhnout na bandity, artefakty a mutanty. Takže se určitě těšte. Mějte se pěkně, čau.